Budeme pokračovat v našem programu. Na pořadu je nyní předání ceny pro laureáta letošní ceny Václava Buriana Olomouc 2023 za kulturní přínos ke středoevropskému dialogu, který získává ukrajinský spisovatel Taras Prochasko. Ještě uvedu vlastně, jak tato druhá kategorie, jak k ní výbor, potažmo takzvané kolegium CVB dospívá k této druhé kategorii. Ta není soutěžní, ta vzniká korespondenčním hlasováním výboru pro cenu Václava Buriana, to je takový malý kroužek přátel Václavových a jeho blízkých spolupracovníků, a takzvaného kolegia, které vzniklo v čase z laureátů ceny Václava Buriana. A ty laureáti jsou všechno velmi zvučná jména, takže já je tady zkusím vyjmenovat. Aleksandr Kačorovský, László Szigeti, Andřej Jagodzinský, Jurij Andruchovič, Monika Schneiderman, Martin Polak a Martin M. Šimečka. To jsou dosavadní laureáti ceny Václava Buriana v té druhé kategorii za přínos ke středoevropskému dialogu. A nás samozřejmě nesmírně mrzí, že dnes s náma pan Taras Prochasko není. Tady do toho vstoupila jiná katastrofa, není to ani nemoc, je to prostě a jednoduše válka. Ale Tarase Procházku nám představí jeho překladatelé, které tady velmi srdečně vítám. Pan Alexej Sevruk, ukrajinista a překladatel, a paní Jekaterina Gazukina. Dobrý večer. Taktéž překladatelka. Cena Václava Buriana má tady na zadní obálce tohohle krásného bedekru takové motto, takové burianovské motto, současná poezie mezi Labem a Dněprem. A to je ten prostor, který nás zajímá, prostor od německojazyčných zemí až po Dněpr, a dokonce za něj samozřejmě, až po Záporoží a až úplně nakonec, tam jak to má být. A dneska samozřejmě to není poezie, je to spíše próza, ale myslím si, že mě možná uvedou v omyl kolegové, překladatelé. Velmi doporučuji taky jako uhrančivé laudácio, které napsal Andřej Stašuk, které najdete zde, to je skutečně literární skvost. A nyní předávám slovo panu Alexeji, aby představil Tarase Prochazku, aby představil jeho přínos k tomu, co my nazýváme kulturním dialogem ve středoevropském prostoru, a vůbec, aby pohovořil o Tarasi Prochazkovi. Je to vaše. Takže dobrý večer, naštěstí tady nebudu hovořit sám, se mnou je kolegyně Kaťa Gazukina, překladatelka a ukrajinistka. A stejně jako měl tady být s náma pan mistr Taras Prochazko, který bohužel tady dneska není, protože, jak jistě víte, tak momentálně Rusové likvidují Ukrajince a mučí velmi drastickými způsoby a v obrovských měřítkách. Rád bych, aby to tady ještě jednou zaznělo, proto ukrajinští muži musí řešit spoustu dilemat a spoustu byrokratických procedur, chtějí-li se podívat někam za meze Ukrajiny. A nicméně mám vedle sebe osobu nejpovolanější k tomu, aby promluvila o Tarasovi Procházkovi, protože nejenom, že Kaťa je spolupřekladatelkou jeho opusu magnum románu Jináci v originále Neprosti, který je tady před náma, ale také napsala o Tarasovi diplomovou práci. A jestli se mýlím, tak mě oprav klidně. Teď vlastně bych se chtěl zeptat... Překladu románu Jinací, a ta diplomová práce. Ano, byla to translatologická práce, to se nám bude hodit. Tak možná Taras Procházko už tady byl představený stručným medailonkem, možná by stalo za toho trošku rozvést, jestli bys mohla říct něco o tvorbě Tarase Procházka, o jeho zařazení do ukrajinské nebo do středoevropské, do evropské literatury, do světové literatury. Okay. Taras Procházko je západoukrajinský spisovatel, je to prozaik, esejista, píše spíše takové kratší prozaické útvary.
a pochází z města Ivano-Frankivsk, které se do roku 1962 jmenovalo Stanislav nebo Stanislaviv. A v této souvislosti nejde zmínit takzvaný stanislavský fenomén, který se zrodil vlastně na konci 80. let a přetrvával zhruba do druhé poloviny let 90. 20. století. A v čem spočíval ten fenomén? Spočíval v tom, že vlastně několik spisovatelů právě z toho města Ivano-Frankivsk začalo vyprávět příběhy, které do té doby byly vlastně nedostupné. A těmi několika spisovateli byli kromě Tarase Procházka také dva Jurkové, Jurij Izdrik a Jurij Andruchovič, který je poměrně známý, bych řekla, i českému čtenáři. Taky tam patřil Volodymyr Ješkylev a Halina Petrosaňáková. A o co se vlastně jednalo a proč se to dělo vlastně v tom Ivano-Frankivsku? Vlastně byla to spíše taková situace, která nastala v literatuře, v kultuře, v dějinách Ukrajiny a souvisela vlastně s tím, že se rozpadal Sovětský svaz a bylo to vlastně takový velmi transformační období, kdy najednou se otevřelo spousta různých možností, otevřel se spisovatelům, ale i umělcům vlastně nějaký mnohovrstevnatý polyfonní svět, byla tam určitá svoboda v tom projevu, byl to vlastně i odpor k té sovětské a postsovětské unifikaci a souviselo to vlastně, celé se to tak točilo kolem legendárního časopisu Čtvrtek, a do kterého vlastně přispíval i Taras Procházko, byl nějakou dobu jeho redaktorem. A také se vlastně mluví o tom, že jedním z těch impulzů bylo i první mezinárodní umělecké bienále Impreza, takže se pořádaly i různé happeningy a byl tam vlastně prostor i pro nějakou alternativní kulturu. A vlastně proč ten Ivano-Frankivsk? Taras v jednom ze svých rozhovorů říká, že Ivano-Frankivsk byl vlastně jedním z nemnoha ukrajinských větších měst, kde vlastně ukrajinština a ještě navíc nějaká specifická ukrajinština byla poměrně přirozeným jevem, takže to nebyl nějaký projekt Ukrajina, kdy vlastně se spisovatelé najednou rozhodli, že teď budeme tvořit v ukrajinštině, takže to bylo zcela vlastně přirozené. Se jednalo o přirozené jazykové prostředí, o jedno z mála možno v sovětské Ukrajině v 80. letech. Ano, mě by třeba zajímalo, proč to nebyl Lvov, možná bys mi mohl doplnit ty v této souvislosti. No, tak v té literární teorii se občas uvádí jako lvovsko-stanislavovská škola, dává se to do opozice vůči žitomirsko-kyjevské škole. A já bych možná měl jenom takovou poznámku na úvod, protože bývá zvykem, že na konci takovýchto setkání se zpravidla dostává ke slovu publikum s otázkama. A my bychom to chtěli pojmout jinak. Pokud máte nějaké otázky, neváhejte se nám do toho skočit, neváhejte se zeptat. Raději je zodpovídáme s jednou podmínkou, pokud budeme vědět, znát odpovědi. Já tak. Alexovi do toho taky budu skákat. To je v pořádku. No ale ještě, abych něco řekla vlastně k těm autorům toho stanislavského fenoménu, tak to, co je pojí, často se vlastně používá vlastně těmi výrazovými prostředky, tak je postmoderna, je to vlastně nějaký západnictví, přeformování určitých tradičních hodnot a jak jsem říkala, tak je to vlastně to vymezení vůči sovětské, postsovětské nějaké unifikaci. Ale každý z těch autorů už se potom vyvíjel svým způsobem, má určité své vlastní charisma a asi bych tímto vlastně i uzavřela nějak tady ten zobecňující rys, který je spojuje. A ještě k tomu stanislavskému fenoménu je zajímavý, že vlastně v roce 2013 vznikl takový umělecký projekt, kdy začínajícím autorům bylo umožněno vlastně přijet a tvořit v Ivano-Frankivsku, vlastně pocítit to prostředí, genius loci a připojovali se k ním právě i tito autoři, kteří stáli u zrodu toho stanislavského fenoménu, vlastně už i zmiňovaný Jurij Andruchovič. Možná samozřejmě
ty a Alexandra Stelipská, která tady taky měla být s náma, vy jste nejvýznamnější překladatelé Tarase Procházka do českého jazyka a díky vám zřejmě i získal tuto cenu, protože jeho dílo mohlo zaznít v českém prostředí. A možná by stálo za to zmínit ještě další věci, které tady vycházely v českých překladech a potažmo teda i další překladatelé. Vím, že v kavárně Fra, legendárním místě, bohužel již zaniklém, se před několika lety sešli překladatelé Tarase Procházka, čeští překladatelé Tarase Procházka, kteří svojí přítomností zcela tuto kavárnu zaplnili. Tak jestli... To není zas tak těžké, ten prostor zaplnit. Scházíte se nějak? Máte nějaký klub překladatelů Tarase Procházka? To asi úplně bych neřekla, že máme klub, ale k těm dílům, která vznikla, tak vlastně vycházely časopisecké v antologiích pár nějakých úryvků z jeho pros. A v roce 2012 vyšla tato krásná kniha Jinací, což je, já to osobně považuji jeho stěžejní dílo. A ten román pak možná i představíme trošku víc, ale on se poměrně záhy beznadějně vyprodal, takže my jsme se potom vlastně nějakým způsobem bavili o tom, že bychom chtěli udělat dotisk, což úplně neprošlo, tak jsme uspořádali výbor z díla Tarase Procházka, kam jsme zařadili právě i román Jinací a doplnili jsme to i jinými jeho texty a vlastně i těmi již zveřejněnými, publikovanými texty od jiných překladatelů, překladatelek a jmenovitě, aby tady ta jména zazněla, tak vlastně se na tom podílela taky Tereza Chlaňová, Rita Kindlerová, Miroslav Tomek, Marie Iljašenko, Alexandra Vojtíšková a já. A vlastně i v případě Tarase, nebo na Ukrajině, je to takový zajímavý, že jeho starší díla vycházejí vlastně nově v různých delších právě výborech z díla, takže jsme si říkali, že uděláme něco podobného. A to vyšlo v roce 2021 a jmenuje se to Je to tak. Ano, když jsem včera zvažoval v Litoměřicích, kde momentálně bydlím, jakou knihu si přibalit s sebou do zavazadla, jestli Jinací nebo Je to tak vážně jsem to zvažoval na obou rukou a přibalil jsem si tu lehčí a vizuálně možná i krásnější. Ta druhá kniha Tarase Procházka, která tady vyšla, Je to tak je to opravdu špálek, která nabízí vlastně širší kontext pro jeho tvorbu. Možná bych se zeptal, je to tak. Je to tak. Vy jste s Tarasem v kontaktu a relativně, nakolik to jde, jak je to s jeho dalším románem? To je otázka, na kterou se ho rádi ptají různí novináři. Ano. A pokaždé se očekává, že Taras by měl, nebo ptají se na to opravdu velice často, pokaždé, když vydá další sbírku spíše eseistických textů, nebo vyjde sbírka, kde jsou vlastně rozhovory s Tarasem, tak pokaždé zazní otázka, kdy napíšete ten další román. A on vlastně se k tomu vyjadřuje tím, že romány má velice rád je čte, ale úplně ho to nezajímá, co se týče toho tvůrčího procesu. Není to pro něj vlastně tak důležité. On je vlastně velice takový jako minimalista, co se týče a tím nemyslím nějak významově, to je naopak velice nahuštěné, ta jeho tvorba, ale spíše se cítí lépe v těch vlastně nějakých menších formách, což jsou případně povídky a v poslední době jsou to hlavně eseje. A ono vlastně shodou okolností teď vyšla nová sbírka, která by měla být v nejbližších dnech pokřtěná, jmenuje se Burčák
A jak název napovídá, souvisí to opravdu s tím nápojem, který známe. Ano, burčák není to překlad do češtiny, je to opravdu ukrajinský název této sbírky, přičemž v ukrajinštině burčák neznamená vůbec nic. Znamená to pramen nebo nějaký vřídlo, není to název pro ten nápoj, ale to slovo existuje, stejně tak i existují nositele příjmení burčák, jsou to vlastně nějaké významný vojáci. Jsem si jistý, že existuje sloveso burčaty, což znamená vrčet. Nebo mimo jiné, ale jak on vlastně i v těch svých textech, každé slovo u Tarase má vícero významů, takže vlastně i v případě názvu té nové sbírky ten burčák má víc významů. No, vlastně vzpomněl jsem se na jednu ukázku, kde se možná ozřejmí vlastně přístup Tarase Procházka k psání a k procesu psání a k literatuře, protože jedna z Tarasových sbírek povídek se jmenuje Z čeho možno zrobit kilka opovídání. Z toho by šlo udělat několik povídek, takže je to takový všeříkající, jak vlastně Taras Procházko přistupuje ke své tvorbě a k literární tvorbě obecně. Nicméně autor na sebe vždycky prozrazuje víc, než by možná chtěl, a odpovědi na některé otázky najdeme i přímo v díle Tarase Procházka. Jestli chceš přečíst ukázku, která začíná vlastně tady je. No, stránka 83. Dostaneme se k tomu. Tady to končí vlastně. Nebo to klidně přečtu? Tak to přečti. Totiž... Takže Taras Procházko čte v zastoupení hlasem Alexeje Sevruka. V roce 2010 do Jalovce přijeli vyslanci vídeňského parlamentu Mykola Lahodinský, Vasil Stefanik s pověřením přemluvit France, hlavního hrdinu tohoto románu, aby se vrátil k tvorbě. František to nevylučoval, ale ani nesliboval. Poslance neuvítal u sebe doma, ale v hotelu ČPT, což znamenalo Čeremoš Prut Tisa. Lahodinský později vzpomínal, jak František z Petrosu říkal, že existence ukrajinského státu bude možná jedině tehdy, když se karpatský vektor stane základem jeho geopolitiky. Karpatská kosmogonie modelem ideologie a samotné Karpaty přírodní rezervaci. František příliš nevěřil tomu, co říká, protože se mu protivilo huculské úsilí pokácet během života co nejvíc stromů i huculská neschopnost pochopit, že stále přibývá odpadu, který se nesmí vyhazovat do vody. Tady vlastně navazujeme na tu environmentální linii předchozích hlasů, kteří tady dneska zazněli, což není chtěné, to se jenom tak objevilo. Co se týče Stefanika, ten toho Františkovým vídeňským známým pověděl víc. Každý člověk, tak to říkal František, může během svého života napsat knihu. Říkám knihu, přestože jsem nejprve mluvil o filmech. Každý, ale jen jednu. Ti, kteří si myslí, že napsali hodně knih, se mýlí. To stále píšou jen tu jednu. Člověk může měnit cokoliv, ale hranice své knihy nepřekročí. Je možné něco připsat, ale nenapsat novou. Tvoje jediná kniha je omezená tvojí barvou hlasu, artikulací, tvými intonacemi. Osud, to je způsob mluvení. I když je na světě nepřeberné množství knih, těch skutečně dobrých je poskrovnu. Musí jich být jen pár a tam těch zase spousta. Tak nás to učí rostliny. Kdyby dobrých knížek bylo neskutečně mnoho, pak by se svět zastavil nebo spil. Já už jsem svou knihu napsal.
Nevím, zda dobrou či ne, ale napsal. Prostě to tak je a už není podstatné, zda jsem ji dokončil nebo nedokončil, přepsal nebo se ji jenom chystal napsat. Tvoje kniha je stejná, ať už má 1 stránku nebo desítky svazků. Hlas zazněl, to stačí. Příběhy jsou potřeba pro svou poutavost. Příběhy se nevymýšlejí ani nemizí. Tak to zkrátka je. Jen mohou být zapomenuty. Všechno, co jsem se v životě naučil a co jsem si ze života odnesl, je několik krajin, které zaznamenaly radost z myšlení, několik vůní, které přešly v pocity, několik pohybů, které do sebe ty pocity vstřebaly, několik věcí, předmětů, které byly stělesněním kultury, dějin, utrpení, mnoho rostlin, které nám zpřístupňují krásu, moudrost a taky všechno to, ve srovnání s čím jsme my, lidé, nicotní. A nespočet intonací, neopakovatelných podobných intonací, o kterých nevíme, co znamenaly. Možná, že na základě nich budeme poznávat jeden druhého tam, kde nezůstává nic než hlas. Já bych možná doplnila, že vlastně i ten román Jinací, že vlastně román je jenom jedno z možných označení, jak tuto knihu vnímat, protože se nabízí vlastně, bo je to poměrně i neuchopitelný, co se týče té struktury a žánrového zařazení. Může to být pojímáno také jako filozofický esej nebo takový jako traktát. A vlastně, já jsem v úvodu říkala, že za mě je to jeho stěžejní dílo, protože vlastně v tom je esence všech témat, které teda se zajímají a o kterých vlastně dál píše různými způsoby v těch dalších svých dílech. A navíc je to i za mě největší experimentování právě s tím textem, testování nosnosti toho textu. A k těm takovým zásadním tématům nebo takovým ohniskům patří místo, které podle Tarase Člověka určuje a formuje. Je to vlastně rodinná paměť a je to slovo, jsou to příběhy, je to vyprávění. Vlastně on píše, že to, jakým způsobem člověk o sobě vypráví, tak tím si vlastně nějakým způsobem i určuje ten svůj život. Mohla bys třeba nějakým způsobem definovat, jak se Taras Procházko vztahuje ke střední Evropě, a vlastně k dialogu ve střední Evropě, k té ceně, kterou tady dnes obdržel? Tak vlastně to, jak se vztahuje ke střední Evropě, najdeme právě i v tom jeho díle Jinací, které vlastně, pokud zůstaneme teda u té struktury, že je to román, tak je to vlastně časově omezené od roku 1913 do roku 1951 a je to zařazené nebo usazené v takovém imaginárním vymyšleném městečku Jalovec, zhruba někde mezi Hoverlou a Petrosem, nejvyššími ukrajinskými karpatskými vrcholy, které Taras vlastně posouvá do střední Evropy a vnímá to vlastně jako bránu do Karpat, jako území, kam přicházelo spoustu národností, kde se prolínaly vlastně různé kultury. Najdeme vlastně v tom díle spoustu odkazů jak historických, kulturních, geografických, lingvistických, vlastně, které se vymezují nebo se týkají střední Evropy. Vy jste vlastně na tom místě s Sašou Stelipskou Vojtěškovou byli, můžeš nějak Nebyli jsme tam se Sašou, to byl první pokus, kdy my jsme se vlastně s Tarasem poprvé poznali a chtěli jsme s ním konzultovat nějaké složitosti v překladu a následně jsme říkali, že bychom chtěli právě i navštívit Jalovec, jenže to bylo někdy na jaře a bylo to vlastně období lavinového nebezpečí, takže tam jsme úplně nemohli dojít. Ale já jsem to místo
On to není existující město, ale to místo, kam on vlastně zasadil ten Jalovec, tak to opravdu existuje a vlastně podle těch fotek, které jsem mu posílala, tak mi říkal, že opravdu tam si to tak zhruba představoval a tam si vlastně vymyslel ty bájné džinové lázně, kam se sjížděli vlastně návštěvníci ze všech koutů Evropy se léčit právě v tím džinem a džinovými výpary. A zajímavé bylo, že my jsme tam vlastně, já jsem přesně nevěděla, kde to místo existuje, jenom vlastně podle nějakého popisu a podle toho, že je to celé zarostlé jalovcem. Já jenom tě do toho skočím, že vlastně součástí té knihy je obrazový doprovod a je tady například mapa zakarpatské Ukrajiny, podkarpatské Rusy a je tam takový trojúhelník Petros, Hoverla a Jalovec. A ten Jalovec, ten nikdy neexistoval, nebo už zmizel? Tak já to ještě jenom dopovím, jak jsme našli ten Jalovec. Měli jsme přesně tady ten plánek a ten jsem ukázala jednomu zaměstnanci nějakého biologického stacionáře v Karpatech Horách. Co bychom byli bez vědy. A říkala jsem mu, že bych hrozně chtěla to místo objevit. A on shodou okolností se vyznal, vytáhl dendrologickou mapu, zjišťoval, kde roste jalovec a to místo jsme pak objevili. Ale takovým předobrazem Jalovci by mohl být Deljatin, což je městečko na kousek od Ivano-Frankivsku, kde Taras vlastně vyrůstal a je to i místo, které ho formovalo, je to i místo, kde vlastně nějakým způsobem začal tvořit, začal psát, nebo aspoň tak to v těch rozhovorech popisuje, ale to reálné umístění v tom prostoru v těch Karpatech je opravdu někde mezi Petrosem a Hoverlou. Ano, tady je další mapa historické podkarpatské Rusy, kde je vlastně, je to ve větším měřítku, jako oddaleněji a najdete tady jak Jalovec, tak Deljatin, o něco víc na sever, což jsou opravdu lázně, kde se narodil Taras Procházka, lázeňské město, což je vlastně taky takový středoevropský fenomén a místo, kam se sjíždí lidi, aby nasáli atmosféru a zároveň tam přinášejí nějaké názory, které se tam prolínají v rámci vášnivých diskusí. U skleničky džinu. Mohu do toho vstoupit, Alexej? A já jsem chtěl říct, že jury potřebuje trošku víc času. Ale ne už moc. Já jsem se chtěl zeptat, protože to z toho, co jsem zatím zaslechl a z toho, že vlastně tady jsme neměli možnost nějakým způsobem prezentovat to laudatio Andřeje Stašuka, jestli byste byli schopni takhle závěrem říct, proč si myslíte, že Taras Procházka si zaslouží cenu Václava Bodejna, co vlastně jeho dílo, jak byste ho zakontextualizovali do té střední Evropy a jeho význam nějakým způsobem vyjádřili i pro dnešní naší aktuální situaci? No, já se odpovím vám otázkou a rád bych se zeptal, kdo ze zde přítomných četli něco od Tarase Procházka, jestli byste mohli zvednout ruce nahoru, ať vás tady moc nemystifikujeme a nevěšíme bulíky na nos. Skvěle. A kdo četl přímo román Jináci? No, protože... 3, 4, 5. Dobrý. Protože román Jináci je samozřejmě skvělá věc, která dalece překračuje meze Ukrajiny a vlastně v tom, že jo, střední Evropa je něco, co se vymyká té binaritě západ-východ, což bylo někde v 60. 70. letech spíš taková berlička pro československé, ale i polské nebo možná i východoněmecké intelektuály, kteří nechtěli patřit někam na východ a tento koncept přebírají právě i ukrajinští autoři, spisovatelé
související se stanislavským fenomenem, mimo jiné Taras Procházka, který říká, že vlastně Karpaty to není zeď, která nás odděluje od Evropy. Karpaty to je ten práh, který musíme překročit, ale práh to je vždycky věc, která se nalezá na cestě někam před vstupem do jiného světa. Takže to jeho pojetí Karpat a celého toho regionu, se kterým je spjat Tarasův život. Jeho postavy mají typická středoevropská jména, hrají vlastně lingvistické hry s středoevropskými jazyky. Taras vlastně sám říká, že pro něj ta realita střední Evropy je něco, v čem on žil celý svůj život a to, proč on vlastně nějakým způsobem začal psát, nebo jeden z těch důvodů byl, že začínala odcházet celá generace, která si ještě pamatovala dobu rakouská, uherská, jeho vlastně babičky a on chtěl vlastně zachytit tu jejich paměť, vlastně ta rodová paměť pro ně byla velmi důležitá a možná bych ještě jenom doplnila k tomu pojetí střední Evropy. Vlastně v knize Martina C. Putny Obrazy z kulturních dějin střední Evropy, tak on vlastně zmiňuje, že ti autoři toho stanislavského fenoménu, byť vlastně třeba v případě Tarase Procházka, on popisuje tu huculskou mytologii, a tak oni jsou vlastně, všichni ti autoři jsou věřící a jsou to řečtí katolíci a vlastně to dává, že to je vlastně něco, co je charakteristický pro ten střed, pro tu střední Evropu. Že vlastně to není ani to pravoslaví, ani ten katolicismus. Tak možná. Ano, o řeckých katolicích se říká, že nejsou ani řečtí, ani katolici. A u některých těch autorů bych pochyboval, jestli jsou opravdu věřící, ale tak má to něco do sebe, že vlastně kulturně náleží k té řecko-katolické tradici. Tak. A tam máme ještě nějakou ukázku? To by bylo výborné. Na závěr nějakou ukázku z románu. Tak není tady úplně shoda na ukázce, ale věřím, že po dnešku ti z vás, kteří jste nečetli Jinací, tak si to přečtete v úplnosti. Tak já to přečtu. Večer Anna svlékla Sebastiánovi košili a oblékla se jí na holé tělo. Ze všech křesel v domě vybrala to v biedermajerovském stylu a usadila do ní Sebastiána. Ve skříni našla načatou krabičku žetan Kaporal a vložila mu ji do ruky. Z pytloviny utrhla 4 malé kousky, vzala lahvičku inkoustu Pelikán a sedla si ke stolu. Sebastián si zapálil žitanku, zatímco Anna namáčela prst do inkoustu a na cárech látky kreslila primitivní a kostrbaté kresbičky. Sluníčko, kolečko s několika dlouhými paprsky na všechny strany, smrček, uprostřed vertikální linka a po stranách symetrické krátké větvičky směřující dolů. Postavičku, uhulčička rozdvojena nahoře i dole, mezi zvednutýma rukama malé kolečko, mezi roznoženýma nohama čárka dolů. Kytičku, větší kolečko, hustě lemované menšími půlkolečky. Mezi stránkami larůz našla Anna usušený květ šlechtěného konopí a napěchovala ho do úzké skleněné trubičky. Přitom si potichu četla nějaká hesla z encyklopedického slovníku. Když skončila, vytáhla z Františkových kalhot pásek a skroutila Sebastiánovi ruce za upěradlem křesla tak silně, až prsní svaly zcela sploštily. Svým šátkem mu stejně pevně zavázala oči. Vyndala z kapsy břitvu jedním pohybem
Vyndala z kapsy břitvu, jedním pohybem ruky ji rozevřela a bez jakéhokoliv zaváhání Sebastiána 3krát řízla. Na rameni, mezi žebry a přes břicho. Řezy chvíli zůstaly jen jako tenké rysky, pak se jejich okraje rozevřely, rány se otevřely a vyřinula se krev. Anna vyndala ze Sebastiánových rtů nedopalek žitanky a připálila si květ ve skleněnce. Několikrát do sebe pomalu natáhla kouř a pokaždé ho dlouho zadržovala v ústech. Nakonec si dala trubičku do pusy tím koncem, kde doutnalo konopí a jedním dechem vyfoukla trochu kouře na každou ranku. Nasála zbytek dýmu, přitiskla se svými rty k Sebastiánovým a vyfoukla vše, co zadržovala. Zaskočený Sebastián se rozkašlal a začal si olizovat rty. Žitanka na rtech chutnala jinak. Teprve pak rány zalepila pomalovanými kusy látky a rozvázala Sebastiána, který se rozhodl, že se nebude na nic ptát. Děkuji, velmi sugestivní ukázka, která vlastně má svoji reálnou předlohu zřejmě v tebou vzpomínané Biennále Impreza v Ivano-Frankivsku. V roce 1989. Děkuji vám. Alexej Severuk, Jekaterino. Gazukina. Tak děkuji za pozornost a prosím, přispívejte na zbraně pro Ukrajinu, mimo jiné, aby jsem Taras Procházka mohl přijet osobně třeba příště. Tak já na to skvěle navážu, ano. Děkujeme. Výbor pro cenu Václava Buriana se jednomyslně shodl na tom, že nebudeme předávat Tarasovi cenu v zastoupení, ale že počkáme, protože jsme plní naděje, že Ukrajina vyhraje, až počkáme na vítězství a po vítězství pozveme Tarase do Olomouce třeba příští rok. Doufejme, že to bude příští rok už to vítězství, doufejme, že bude to vítězství co nejdříve. Takže zatím zůstává cena, včetně, to znamená cena Václava Buriana, ta spočívá v tom, že získává oceněný diplom, získává nádhernou brož s paládiem a získává také prémii 1000 eur, tak zatím zůstane cena Václava Buriana pro Tarase Procházku v olomouckém trezoru. Ale ten potlesk si zaslouží. Vy všichni jste hlasovali v naší ceně diváků. Jury ceny Václava Buriana dospěla ke krvavému konsenzu, jak jsem tam zaslechl. Takže teď nastal ten okamžik. Cenu diváků vyhlásí naše umělecká ředitelka Zofia Baldiga. Já jsem chtěla jenom říct, že to bylo velmi těsné, ale cenu diváků získává Katarina Kucbelová. Tomáše poprosím, aby vyhlásil cenu, hlavní cenu, básnickou cenu za poezii, cenu Václava Buriana Olomouc 2023. Rozhodování poroty bylo opravdu velmi, můžu říct, skoro bolestné a výsledek těsný, jak jen mohl těsný být. Nicméně cenu Václava Buriana Olomouc 2023 za poezii získává Katarina Kucbelová.
No, áno, je to veľmi zvláštna situácia, jednak som nikdy nedostala cenu diváka. Potom všetky ostatné ceny som dostala počas covidu, takže som nebola vystavená ešte nikdy takejto situácie. Teda nie, že by ich bolo veľa, ale teda toto je naozaj, že poprvé, že si preberám nejakú cenu. Potom je tu ten moment toho napätia, že sa toto všetko deje, takže vidíte, že sa z toho trasiem. Lebo sa to na mňa prenieslo. Ďakujem teda veľmi pekne, veľmi si to vážim. Keď som sem išla, tak som všetkým hovorila, že mesto Olomouc je úplne unikátne, pretože organizuje Stredoeurópsku literárnu cenu, keby ste náhodou nevedeli. Berte si z neho všetci príklad a tak ďalej. Takže vlastne teraz, keďže už tú cenu mám, tak môžem toto dobré meno šíriť aj naďalej a tomuto projektu prajem, aby sa rozrastal, aby upevňoval si svoje meno a aby mesto Olomouc s ním takisto získavalo renomé kultúrneho stredoeurópskeho mesta, do ktorého sa teda oplatí vrácať a do ktorého teda treba chodiť. Takže ďakujem ešte raz Olomoucu aj porote. Tak nezbývá, než se připojit k těm poděkováním. Já bych chtěl mimořádně poděkovat všem účastníkům za to, jak jste k tomu přistoupili, že jste přijeli. Jak skvěle jste četli. Chtěl bych zamávat do Varšavy a do Budapešti těm, kteří nemohli přijet. Chtěl bych velice poděkovat vám všem, chtěl bych poděkovat jury, která naprosto obstála, myslím, že ten nový formát asi udržíme, protože byl skvělý. Chtěl bych poděkovat vám, že jste dokázali tak dlouho být s námi, všem našim partnerům, Muzeu umění, týmu Muzea umění bych chtěl nesmírně poděkovat, protože ti nás drží nad vodou, jmenovitě Aleksandr Jeništak, Petra Ševců, Kamil Zajíček, Petr Hochvald a ty ostatní neznám, tak se na mě prosím nezlobte, že vás nejmenuju. Ať se tady zase za rok ve zdraví potkáme s Tarasem a s vítězstvím Ukrajiny. Dobrý večer.